a bylo startováno u bariéry hodinu předoucí Leonardo, ale je to zatím velmi vyrovnané. Linda Bartošová s Fénixem na měří stranu, ale se dostává do předu. To je to Fénix. Linda Bartošová se na jaře na druhé místě nakonec Poli. A mám takový pocit, že na předtím Leonardo místě Fénix a Linda Bartošová. Staj, Barto. Na druhém místě Poli a Pavla Kobocká. Staj, Cikáda. Třetí Leonardo a Anna Urbanová. Jezdecký klub Rozeval. Na čtvrtém místě Mateo a Magdalena Bílková. Na pátém místě Letnička a Kateřina Bílková. Šestá příčka, kde spatří Čejnímu a Lé Petrlíkové. A na sedmém místě Jurášek a Lucie Kalcovská. Ten jsou teď ti nejlepší z dosti mojíku kompletní, takže ještě jednou velký potlesk pro všechny. Doprava Blažek, Esero, trenér Svatoslav Blažek, Žoky Michal.